Za měsíc vyjde hodně očekávaný film Wonka, prequel příběhu slavného Karlíka a továrny na pervity čokoládu. Kdybyste se mě na začátku roku zeptali, na kterých z ohlášených filmů pro rok 2023 se těším nejvíc, tak bych dost možná řekl právě Wonku. Jak se ale blíží do tom vydání, mám stále větší obavy z toho, na co to vlastně do kina půjdu. Přeji pěkný den se Sur Studios, já jsem Alderus a Willy Wonka je náš oblíbený kapitalistický otrokář, který ho zbožňuje celé město. Originální knížka byla dvakrát filmově zadaptována a v obou případech se stala kultovní záležitostí své generace. Jak starší Willy Wonka a továrna na čokoládu, tak novější Karlík a továrna na čokoládu. Zatímco tyto filmy s různou mírou přesnosti adaptovaly původní příběh Roalda Dahla, letošní film Wonka bude vytvářet svůj vlastní. Na originální dílo tedy volně naváže, teda spíš předváže, protože bude vytvářet příběh mladého Willyho Wonky, jak se stal z bezvýznamného snílka největším výrobcem čokolády na světě s inovativními vynálezy a excentrickým přístupem k celému životu. Upřímně jsem byl fakt rád, když jsem se dozvěděl, že se takovýhle film plánuje. Těšil jsem se, že Wonku zakomponují do toho moderního trendu přebírání zažitých postav, kterým jejich origin filmem přidán nový rozměr, například Joker nebo Cruella. Mnoho fanouškům se ale nelíbilo, že do role Wonky byl vybrán Timothy Chalamet, režisérem Paulem Kingem jako jediný, bez castingu. Upřímně do tohle tolik nevidím, ale hádám, že režisér je v tomhle prostě, no, režisér, a pokud si je tak jistý, že to Chalamet zahraje nejlíp, že ani neskouší nikoho jinýho, tak asi jeho zodpovědnost hádám. Pořád lepší než volba studia Warner Bros., kteří do role Wonky doporučili Ezru Millera. Kruci, ten chlap má na krku fyzický napadání, vedení kultu na Islandu a ještě by měl být otrokářem umpalumpů. Co tím chci říct je, že mě osobně pozadí výběru Chalameta do role nějak zásadně neznepokojuje, ale uznávám, že to může být prostě tím, že do toho tolik nevidím. Mně osobně vadí to, že minimálně z traileru se zdá, že ten film vlastně vůbec nebude o Wonkovi, ale prostě o někom, kdo se shodou okolností jmenuje Wonka, ale má s Willy Wonkou z Karlíka továrny na čokoládu pramálo společného. Usuzuju tak pouze na základě traileru. Je možný, že ve filmu bude vypadat jinak, ale v obou trailerech je dohromady nula scén, které by ukazovaly naopak. Přitom na první pohled se zdá, že Wonka bude mít podobný vibe jako předchozí adaptace Karlíka a továrny na čokoládu. Opět půjde o zpívací pohádku o tom, že pokud je člověk morálně čistý, nechce ostatním působit zlo, naopak chce pomoci všem, komu to jde, tak za to bude na konci odměněn. Problém je v tom, že ten morálně neskažený člověk v originálním příběhu není Willy Wonka, ale Karlík Bucket. Původní příběh Karlíka továrny na čokoládu staví vedle sebe morálně čistého Karlíka a jeho rodinu, morálně skažené zbylé děti a jejich rodiče, kdy každý má nějakou zásadní charakterovou vadu. A pak je tam Willy Wonka, který obecně není zlý, ale má mnoho charakterových vad. Člověk často neví, co si o něm vlastně myslet, a proto je tak zajímavý. Příběh Karlíka továrny na čokoládu je hodně o Willy Wonkovi, protože je to vlastně on, kdo se během něj nejvíce změní. Co tím chci říct je, že příběh Willyho Wonky není příběhem inspirace, naděje a boje proti nespravedlnosti, ale příběhem kompletního odtržení od reality. Když Willy Wonka postavil své čokoládové impérium, tak se tak moc bál, že mu někdo ukradne jeho tajný recept, že doslova vyhodil všechny svoje zaměstnance. Wonka zaměstnával celé město, který svou sobeckou snahou o udržení své vlastní pozice poslal do chudoby. Bucketovi jsou chudí i vinou Willyho Wonky. Ten místo svých zaměstnanců nabral otroky umpalumpy, které přesvědčil, aby vyměnili svoji svobodu za doživotní zásoby kakaových bobů. A tohle není fakt nějaký přehnaný analyzování něčeho, co tam není. Fakt ne, ten příběh je doslova o tomhle, že Willy Wonka dělal v životě mnoho špatných a sobeckých rozhodnutí, která vlastně přehodnotí až potom, co zjistí, že existují lidé jako Karlík Bucket, kteří ho nechtí okrást nebo ponížit. Můj problém je v tom, že tuhle stránku Willyho Wonky v jeho origin filmu zdá se neuvidíme. Spíš půjde o klasický příběh ambiciozního mladíka,
mladíka, který bude bojovat proti světu, aby dosáhl svého snu. Což je generický, ale OK příběh. Můj problém je, že to není příběh Wonky. Trailer nám Willyho vykresluje jako kluka plného ideálu, který je tak skvělý ve výrobě čokolády, kterou kombinuje s jeho sci-fi vynálezy, že ho místní čokoládový kartel nenávidí. Wonka ale přesto uspěje a zpívá se a raduje se. Kde je sakra nějaký morální dilema? Ptáte se, proč potřebuje film pro děti? Nějaký morální dilema? Vlastně nepotřebuje, ale původní příběh ho má. Proč by to nejzajímavější z Karlíka a továrny na čokoládu černobílý charakter Willyho Wonky dávali pryč. Z trailerů to například vypadá, že vztah Wonky s Umpalumpy bude o hodně jiný, že snad dokonce Umpalumpové vyhledají Wonku nebo co. V originále byli Umpalumpové doslova Wonkovi afričtí otroci, kteří měli být přímo pygmeji, africkým národem malého vzrůstu. Tahle charakterová linka tam zdá se úplně padá. Opět, muzikálový film pro děti nemusí být nutně kritikou industriálního kapitalismu, aby byl dobrý. Jenomže na základě traileru se bude film Wonka pořád snažit kritizovat industriální kapitalismus. Čokoládový kartel budou vlastně pánové Burnsové. Můj problém je ten, že Willy Wonka by měl být buď to jedním z nich, anebo by je měl porazit, aby sebral jejich místo. Přijde mi, že film Wonka úplně míjí potenciál, který by mohl v dnešní době mít, zatímco vyobrazuje bohaté kapitalisty jako nějak abstraktní symboly zla. Willy Wonka by byl skvělou analogií k dnešním miliardářům, kteří se vlastně chovají jako influenceři. Všichni mají na kontě řadu vizionářských projektů a inovací, stejně tak dobročinných úspěchů, avšak stejně tak mají všichni velice temnou stránku plnou eticky diskutabilních, nemorálních nebo přímo nelegálních činností. Willyho Wonku respektuje a vlastně ho miluje celé město, ačkoliv vlastně všichni přišli o práci, protože on chtěl ušetřit na náklad. Například jeho pasti na nemorální děti a mechanismus trestu vlastně nikdo ze zbylých lidí nerozporuje. Nikdo se mu nepostaví, protože Wonka má štít úspěšného podnikatele, který přece ví, co dělá. Nikdo z rodičů neviní Wonku za zmrzačení jejich dětí. První adaptace z roku 1971 je dál v dílu víc vzdálená, nicméně ta třeba ani neuvádí, že to ty zbylí děti přežili. Na těchto charakterových vlastnostech Willyho Wonky by šlo skvěle kritizovat moderní postavení některých miliardářů, které řada lidí nekriticky adoruje. Ano, Willy Wonka je bez pochyby vizionář a úspěšný podnikatel. Znamená to, že je to dobrý člověk a vhodný vzor pro děti? Ne. Na druhou stranu se nejedná o nějakou dehumanizaci bohatého člověka. Čokoládový kartel z Wonky vypadá, že budou fakt lidi, kteří myslí peněženkama. Oproti tomu Willy Wonka, ačkoliv je pro něj úspěch mezi cukráři velice důležitý, je pořád člověk. Ačkoliv je do velké míry původně míněn jako kritická britského průmyslníka, pořád ho to neredukuje na peníženku s rukama a nohama. A mě prostě strašně mrzí, že nový film Wonka velice pravděpodobně nebude rozvíjet tuhle stránku Willyho Wonky. Navíc on ji dost možná úplně odstraní a velice idealizuje Willyho Wonku na něco, čeho byl on sám původně kritikou. Je možný, že třeba výsledný film to nějak zohlední, třeba to tam bude, jen jsem pořád víc a víc nervózní, co s tím provedou. Já si jsem skoro jistý, že to bude zábavný film, který bude hodně příjemný sledovat. Myslím, že to dobře rozjede vánoční náladu, ale i když to třeba bude hodně dobrý film, nemyslím si, že to bude hodně dobrý film o Willy Wonkovi. Každopádně to bude pro dnešek všechno. Já budu moc rád za like a odběr na kanál Sewer Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanále, jako třeba Ondřej Novák na páté úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš, Aronax, Matěj Rilich, Olaf Katen, Kapsaran 42 a Totally Random Human, kteří nás podporují čtvrtou úrovní kmenovým vůdcem Elzáku. Všem patří velký dík za to, že pomáhají udržet tenhle kanál v chodu. Odkazy na všechno možné a nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a čau.